Opakování, sčítání a odčítání, strana 9, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, v zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, tady ty další úkoly si ještě označím, abych na to potom na závěr nezapomněl. Tak, jdeme si přečíslovní úlohu. Plavec z Maďarská, Maďarská vlajka, uplaval závod za 1 minutu a 4 sekundy plavec ze Slovinská, Slovinská vlajka ho uplaval za 57 sekund. Plavec z Ruska, Ruská vlajka byl o 5 sekund rychlejší než plavec z Maďarska. Ano, podle vlajky jsem to pozval. Tak, přečtenou slovní úlohu mám, vidím zde tři úkoly, takže než se do nich pustím, tak si vezmu sešit, linky už mě naskočily a jdeme vypracovat zápis. Tak, budeme postupovat pěkně po pořádku ve slovní úloze. Plavec z Maďarska uplaval závod za jednu minutu a čtyři sekundy, tak to teda musíme hodně zkrátit. Plavec z Maďarska, to je v Maďarsku bydlí Maďaři, takže to byl Maďar. A musím to napsat s velkým M, protože to je jméno národa, národnosti, Maďar a ten, ještě to se vrátím pro informaci o jeho čase, jedna minuta, čtyři sekundy. Čtyři sekundy. Tak, jdeme dál. Plavec ze Slovinska. Ho uplaval za 57 sekund, ten závod. Takže ve Slovinsku žijí, ne Slováci, ale Slovinci. Slovinec. Slo. -nec. Podívejte se na mapu, kde leží Slovinsko. Uvidíte. Úplně někde jinde než Slovensko. Tak, ale teďka se vrátím sem. 57 sekund. 57 sekund. Tak, plavec z Ruska byl o 5 sekund rychlejší než plavec z Maďarska. Takže plavec z Ruska, no už to slyším, rusák, žádný rusák, rus. Rus a teďka o 5 sekund a teďka rychlejší znamená o více nebo o méně. Když je někdo v závodě rychlejší, tak má Delší čas nebo kratší čas? No samozřejmě, když je rychlejší, tak má kratší čas. Takže o pět sekund méně, méně a pozor, než plavec. Tato vlajka je maďarská, než z Maďarska, čili než Maďar. Šipku dáme sem. Výborně. Tak, vememe si pravítko, pěkně, potrhneme slovní úlohu oddělíme a jdeme na jednotlivé úkoly. A za kolik sekund závod uplaval plavec z Maďarska? Takže zapíši si Ačko. No ale tady to znamená, že musím to převést všechno na sekundy. Já to tady mám, že jedna minuta, čtyři sekundy a úkol jenom za kolik sekund. Takže jedna minuta vím, že je 60 sekund, a k tomu přidám ty 4 sekundy, čili 60 plus 4 rovná se 64. Takže plavec z Maďarska uplaval závod za 64 sekund. To si napíši sem a podíváme se na návrh odpovědí, kterou tam vy napíšete. Plavec z Maďarska uplaval závod za 64 sekund. Výborně. Ano, výpočet máme správně. Takže my jsme zapsali jenom výpočet, ale odpověď ke slovní úloze tam nezapomeňte dopsat u sebe. Podíváme se na Bčko. Za jak dlouho závod uplaval plavec z z a to je jaká vlajka? Slovinská nebo ruská? Hm, nemá tady ten znak, takže z Ruska. Takže jak to bylo s plavcem z Ruska? O 5 sekund méně než Maďar, a v otázce je, za jak dlouho uplal. Takže Maďar 64. O méně znač, znamená odčítat a opět méně odčítat. 5. 64 minus 5 rovná se kolik? Ano, 50. 9. Takže dopíšeme Krusovi, že závod uplaval za 59 sekund. No a podíváme se na návrh odpovědi. Plavec z Ruska uplaval závod za 59 sekund. Výpočet máme správně. Tak třetí. Jaké bylo pořadí plavců v cíli? Tak to se musí nejdříve srovnat. Čili od nejmenšího do největšího 57 je menší než 59 a to je menší než 64. Takže první byl ten, který měl čas 57 sekund, takže Sem napíšu jedničku s tečkou, protože byl první, druhý skončil tento plavec s časem 59 sekund a třetí skončil plavec s časem 64 sekund. Takže vy do odpovědi můžete napsat, že nejrychlejší byl Slovinec, druhý byl Rus, třetí Maďar. Podíváme se na doporučenou odpověď. Pořadí plavců v cíli bylo první plavec ze Slovinska, druhý plavec z Ruska a třetí plavec z Maďarska. Vy to můžete napsat třeba obdobně nebo jiné. Hlavně, když smysl té odpovědi je stejný. Tak, to byly tři zadané úkoly a teďka tady jsem si zaškrtnul další úkoly, vyřešte je sami. Takže, co si můžete dávat za otázky? No, můžete různě porovnávat. Je, okolik byl Maďar pomalejší než slovinec, nebo okolik byl slovinec rychlejší než Rus. Můžete to vzájemně porovnávat. Vždycky si vytvořte nějakou vlastní otázku, podobnou téhle té, no a potom nějaký výpočet a nakonec odpověď. Zkuste to, určitě to dokážete.